Robby. Já jsem dead. On tam má slipo. Mě tam našel počet ten bed z nějakého důvodu. Kamo, plus. Zepte se. Můžete se zabít. Máš jako... Haló, kamo. Ježiš, plz, kamo. Co robíš? Ne! Ne! Hraje. Ježiš, tak to byl největší čouk. Dobrý, to ani nevím, jak hitlo. Už tady jsme si kepnuli matro, kámo. Někde? Měl pet? Neměl. On tady je rail. Wait, what? Co to je? Proč tam mám takový kolo u toho railgunu? Mě tam čelo. Táhni mi z ksiktu, spadni dolů, prosím. Někdo mě snipil, někdo. Ok, tebe chci zabít, ale kámo, sem. A utíkej. Měl taky railgun, protože nepoužil. Sniperoval milion lidí, tam je někdo. Headshot fine. 110. Říkám, že je v buši. Dobrý se brenda. Aha, on tady je railgun, ale já ho nemůžu pustit, já jsem to pochopil. A nebo to je bubnutý, ne? Ale nejde mi ho pustit. Mně nejde pustit ten railgun z nějakého důvodu, když ho čaržu. Jardo! Dík za 9 měsíců, díky. Čus. Co mám se streamil, mám se počítám všel, ale to je kurva. Dík, dík Jardo, dík. Dík za první a poslední se tohle streamil, když je. Z nějakého důvodu to nečte sabě, nebo proč. Můžeš to třeba chargeovat. Ne! Ne! Kamo! Prosím, ne. Oh my god. Oh, matro, matro. Nechoď blízko. No, zabitý.
Tady 9 killů. Já je čo snipe. Prostě tak blízko. Ježiš pos. Prostě teď si pedují, kámo. To nechápu, kurva, však se nevyhýluješ. Však bys ale ne, že já jsem hned vedle tebe. Může být rád, že nemám makro, jinak bych tam měl pohnout. Kamo, no ježiš. Jsi až píču za mě. Au, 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 au. Nebo to je v publiku, nebo what? Yes. Venom, co ty tady robíš? Ne! Ty kurvo, a pojď sem. Mám docela ho umíš položit, kámo. Co bylo? Proč jdeš po mně? Ne! Teď vedu já. Já jsem mě vysral prostě. Proč ten týpek jde po mně, ty vole? Co jako bylo? Svaj bojím. Dobrý, co jsem musel sem dát. Kámo, bylo to fakt nenápadný, jak se vlezl do toho keře, fakt že jo? Hej. Ne! Nice. Okej, můžu mít 19 killů, ale musím všechny najít. Jsem pedu, s pedama jsem na chillu. Tam je týpek. Pum! Pojď sem. Mám všechno, aby to? Mám, yes sir. Ježiš, ty jebe, ty vole. Nesnaží se týpek vyhrát bez zbraně? Vypadá, že jo? Že ho bude mít milion pedů. Aha, ne, má zbraň, aha. Aha, ok, dobrý, nevím, jak se to minulo. Oh, dobrý. Tam byl další. Tam někde letěl další, musím jít tam zase zpátky. Let's go. Někdo letěl, já jsem viděl, a někdo úplně stříný, já nevím odkud. Máme, ok, dobrý, vracím se. Se vracím, že v... Jsou 16. Nic, jsem čekal, že mi to vyjde. Třeba jeden build fight, nebo co tady robíš, prosím tě. Dobrý, já jdem dát na tý noscope, ne na stově. O. Skoro. Dobrý, co mala.
A, ne, kurva. Počkej, já tě musím nahitovat nejdřív. Uaaaa, ne! Nula kilo byl lepší. Byl lepší, on se ten zaslouží jako reálně.